Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Kozdas vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Opět je velkou ctí přivítat logopedku speciální pedagogického centra v Jihlavě a lektorku v oblasti logopedické péče, paní magistru Martinu Křivkovou. Ahoj. Ahoj, moc zdravím. Dnes se budeme věnovat správnému vedení dětí do 7 let, v oblasti rozvoje řeči ve všech jazykových rovinách. Vlastně navážeme na předchozí díl podcastu. Tak určitě navážeme, já teda zdravím. Ten rozvoj ve všech těch jazykových rovinách, jak je tady zmíněn, tak já jsem si přinesla zase nějaké hry, aby byly právě cílené na ty jazykové roviny. A my jsme si už ukazovali hry na sluchové vnímání, na paměť, pozornost, na sluchové rozlišování. Takže já na to plynule naváži a skončím až u vyprávěcích technik, aby jsem vám ukázala možnosti, jak děti vést k vyprávění, aby věděli, jak vlastně se vypráví, co se po nich vlastně chce. Začnu ale důležitou věcí, a to je radši robotická řeč. Nevím, jak to znáte, někdo tomu říká marťanská řeč. A je to taková ta záležitost velmi důležitá pro vstup dítěte do základní školy. To znamená, že to dítě má z rozloženého slova dojít k tomu, co je to za slovo. K-O-L-O. Tak by před tím nástupem do té školy, a v přípravné třídě se to také ještě cvičí, ale i v první třídě, tak by mělo dojít k tomu, že je to kolo. A protože to některým dětem jde více, některé děti potřebují více času, to dozrávání tam ještě probíhá v oblasti toho sluchového vnímání, tak zkrátka těm, co potřebují i poradit, pomoc, ukázat cestu, tak já jsem si vytvořila takové kruhy a tam jdu přesně podle toho, jak to ucho potřebuje. Jsou to 3 kruhy, které mají výseče, a máme buď kolík na prádlo, nebo máme tady takovou výseč, kdy můžeme zakrývat ty obrázky, které jsou umístěné na té kružnici. Osminy v podstatě. Jsou to osminy, je tam 8 obrázků. Ta výseč je proto, že se zakryje obrázek, který to dítě určí. A je to teda radší nebo robotická řeč. A první stupeň, ta nejnižší náročnost, tam, kdy by mělo to dítě začít, to je to nejjednodušší, je tady ta zavřená slabika. M, I, Š. To je nejlehčí varianta. P, S. M, I, Č. A pokud to dítě vezme tu výseč, nebo kolík na prádlo, nebo šipku nějakou a zakryje P, S, zakryje psa, tak je to tak, jak to má být. Stane se, že to nejde, že PS pořád tomu dítěti nic neříká, tak ty dospěláci mohou pomoci, spojí tu jednu slabiku, PS, a přidají tu souhlásku. A už je to výrazně lehčí. Takže spojím PS a dítě zareaguje. A pomalu přecházím PS. Takže to je první stupeň náročnosti. Tady by měli ty začátečníci dostat tu naši podporu. Pak je 2. stupeň a tomu se říká dvojslabičná slova z otevřených slabik, ale je to k, o, l, o. Pokud to dítě vezme zase výseč, zakryje kolo, je to v pořádku, můžeme pokračovat. Ale co když to není v pořádku a nejde to? Tak velice pomáhá jednoduchá věc. Jednu slabiku spojíme, ko, L, O, a druhou necháme rozděleno. A je to výrazně lehčí. Ko, L, O. Může to být i varianta K, O, L. Pokud to nezafunguje, tak vlastně v tu chvíli to dítko je na té úrovni slabik. Ko, L. Dál to ještě nedošlo. Takže tady to je 2. stupeň. Takže zase mám kružnici, mám tam stabilně obrázky a můžu vlastně projet s tím dítětem individuálně tady tu úroveň 2. Když zvládne 2, tak se přejde na 3. To je zavřená, otevřená slabika. T, A, Š, K, A. Ukáže na tašku,
tak je to tak, jak to má být. Pokud to nejde, tak zas pomůžu. Taš, k a. Jedno spojím a jedno nechám rozdělený. Pokud by dospělý řekl s, l, u, n, c, e, tak tady to dítě by to nezvládlo a nechtělo by to dělat, protože by tam bylo neúspěšné. A přes tyhle tři stupně se k té úspěšnosti dostává. Takže vzít si ho, jít po začátku, je to i s námi, s dospělými. Ať je to jakákoliv činnost, tak nezačneme od někde poslední řady, ale musíme od začátku, pokud to neumíme. Takže když se plete svetr, tak se musí začít taky od začátku. Takže tady ta pomůcka mi velmi pomáhá. A pak, když už to děti zvládají, tak se to dá hrát s jakýmikoliv obrázky na stole a hraje se to už s větším počtem třeba. Ale vždycky připomínám, hrajte to vždycky s obrázky. Bez obrázku je to hrozně těžký. Vždycky s obrázky, ať ty děti ty obrázky vidí. Čím je větší počet těch obrázků, tak je to složitější, náročnější. A když už byste si to chtěli zahrát bez obrázků, že už víte, že to můžete udělat, tak to aspoň zavřete v místnosti. Je to někde kolem nás. Ž, I, D, L, E. S, T, U, L. Takže to je radši robotická řeč. Bavili jsme se o tom, o té oblasti v rámci sluchového vnímání, věc, která je do školy důležitá. Takže to bych zmínila jako hru, která se ještě samozřejmě dotýká toho sluchového rozlišování. A teď bych možná ráda ukázala další varianty. Tak možná by bylo ještě na místě, že bychom si představili nebo spíš připomenuli takovou sérii her, zase která je velmi oblíbená u dětí, vyžaduje jenom jednoduché obrázky. Pedagogové tyto hry hrozně rádi hrají, dají se hrát vlastně i na fixaci, automatizaci v rámci výslovnosti. A nebo se to dá hrát na slovní zásobu. Zase je to velmi volné téma a jsou to takzvané Kimovy hry. A já už tam mám takový nacvičený model. Je to, abych to nejenom popisovala, ale já to rovnou tady budu předkládat. Mám 8 obrázků, tentokrát ze světa zvířat. Mm-hmm. Takže máme lva, máme želvu, máme žirafu, slona, takže 4 vedle sebe. Do druhé řady dáme papouška, opici, tygra, hada. Můžou si ty obrázky i dopředu děti nakreslit. To nemusí být obrázek toho pedagoga nebo toho rodiče, ale může si to dítě nakreslit. 8 zvířátek. Jsou to exotická zvířata, takže téma je jasné. Ta hra spočívá v tom, že dítě si má zapamatovat ty obrázky tak, jak jsou v těch dvou řadách. Necháme ho chvíli se soustředit, necháme ho si to zapamatovat. Dospělák si to také musí zapamatovat, protože to bude hrát spolu s tím dítětem. Asi už máme. Si pamatuju. Výborně, máme 8 obrázků. Teď dítě zavře oči. Zavírám oči. A já jeden obrázek otočím. Takže prosím, můžeme. Jeden nevidím. Tak, co tam bylo? To bylo něco zeleného. Želva. Můžu otočit? Výborně, ano. Tak a teď, protože děti rádi hrají s rodiči a s pedagogy naproti, tak to stejné se stane teď na straně dospěláka. Zavírám oči a dítě mi jeden obrázek otočí. Otáčím. Můžeš? Tak a absolutně netuším, je to tygr? Chvilka napětí. Ano, tygr. Tak, to máme první kolo, zahřívací. Druhé kolo, dítě zavře oči. A já otočím obrázky 2. Takže zavíráme oči. Teď. Slon. Ano, výborně. Ano. A se trefím, papoušek. Papoušek, super. Tak a teď zase zavírá oči dospělák a dítě otáčí 2 obrázky. Jsme otočila v druhém jsem. Kole, otočila 2 se. Obrázky. Můžeš? Tak teď vážně nevím, nechceš mi poradit? Můžu. Tady je něco, co se plazí. Co se plazí, tak to vím, to je žížala. Mm-mm. Ne? Tak co by to... Jo, tak co by to mohlo být? Had. Výborně. Tak a to druhý, to určitě si vzpomenu. Vypadá jako chlupatý člověk.
A to je opice. Tak, máme opici. Výborně. Takže máme vyrovnáno. Tak a teď se jde do třetího kola. Zavři oči. Mm-hmm. A máme tři. Tak, prosím. Lev. Vedle lva tady máme želvu a slona. Bezvadný. Tak, teď zavírám oči já a ty mi tam schovej taky tři obrázky. Jeden schovám, druhý schovám a třetí schovám, můžeš? Tak, máme papouška, tygra a poslední je, a to nevím, tak potřebuji poradit. Žije na poušti. Na poušti žije. Tak to bude žirafa. Aha, to je velbloud. To je žirafa. Žirafa. Slovní zásoba. Špatně jsem radila. Ale nějak jsem si... Protože už jsem věděla, jaké obrázky tam jsou, tak proto jsem došla k tomu, k té žirafě. Tak, a to už mám vyzkoušené, že tyhle tři kola stačí, abych to teď všechno vzala. Mm. Řeknu tomu dítěti. Všechno, co mi zůstane, je moje a na co si vzpomeneš, tak je tvoje. Mm-hmm. A dítě by si mělo vzpomenout na celou tu řadu. A většinou to tak krásně po těch třech kolech dávají. Takže? A celou řadu, že musí vzkládat celé řady? Nebo jakékoliv? Děti si pomáhají, ne, buď si vzpomenou na co chtějí, takže na mě volají, co tam všechno bylo. Mm-hmm. A někteří se to řadí do přesné řady, protože jim to pomáhá. Mm-hmm. Nechávám to na nich. Mm-hmm. Takže třeba co? Žirafa. Ne žirafa, velbloud, ale žirafa, to žirafa, si žirafa, ano, další. Opice. Opice, další. Lev a tygr, ti tam byli. Lev a tygr. Pak tam byla želva. Želva. Slon. Slon. Had. Had. A tady papoušek. Výborně. A vidíš sama na sobě, že jsi to řadila... Mm. Pomáhalo mi to. Pomáhalo. Mm-hmm. Takže tak. Takže v tuto chvíli vlastně ty děti zvládly Kimovy hry, hrály si s pamětí, s pozorností, se slovní zásobou. Ty tři kola jsou tak ověřené, těch 8 obrázků, pak stačí k tomu, aby si vzpomněli po třech kolech na všechny. A pak ještě takhle seberu znovu a hraju takzvané postřehování. To mám hrozně ráda, že jsou to opět stejné obrázky. A z ničeho nic těm dětem pošlu ten obrázek rychle před jejich oči a rychle ho schovám. Mm-hmm. A oni mají zaměřit, vzpomenout si, co tam je a zavolat na mě, co na tom obrázku vidí. Papoušek. Výborně. Sekunda, ani ne sekunda. Ani ne sekunda, jenom prostě rychle to vyjede. Mm-hmm. A výbavnost pojmu, znovu si procvičí ta zvířata. Mm-hmm. Nemusí to být jeden, můžu ty děti překvapit, že pošlu ty obrázky dva. Želva, slon. Výborně. A nebo je dám úplně do jiného místa, že ty oči musí pátrat v prostoru. Že slona máš nad hlavou a vedle a sebe máš z druhé strany želvu. Mám úplně želvu, takže ještě zase ty oční pohyby. Tady to postřehování je hrozně fajn. A když je to třeba fixace, automatizace hlásek, takže děti už třeba umí vyslovit r, ale nepoužívají ho. Tak jsou soubory různých obrázků, kde to r je. A zase můžu je rychle ukázat třeba obrázek trička. Oni se na něj podívají, já ho dám pryč a zavolají na mě. Triko. Pak jim pošlu obrázek další. Pračka. Pak od další a klidně dvě. Brouk trenky. A je to třeba kvůli té hlásce, kvůli fixaci, automatizaci, mám ty obrázky třeba na r. Mm. Stejně tak tady ta hra, ta Kimova, co jsme teď hráli s těma zvířátkama, tam může člověk mít třeba obrázky, které jsou na L nebo na R a dá se to vlastně hrát pro tu fixaci, automatizaci výslovnosti. A je to cílené třeba na tu konkrétní hlásku. Tak ještě možná zmínka, jedna trošku pohybovější hra, kde se dá také pracovat s pamětí, se slovní zásobou a... Zase může to být připravené na nějakou konkrétní hlásku, kdy to dítě už ji umí vyslovit, ale nepoužívá to, tak můžeme podpořit touto hrou tu výslovnost. A jedná se tedy o hru takzvané schovávání v místnosti, pak je varianta B, schovávání obrázku na těle. V místnosti to znamená, že si vezmeme třeba, budeme chtít slovní zásobu, tak zase zvířátka, tady mám před sebou tentokrát domácí a volně žijící. Mám 4,
domluvím se s dětma, že mám 4 nebo 5 obrázků a že jich 4 nebo 5 schovám. Takže schovám 5 obrázků v místnosti. A jdu po té místnosti a ten obrázek někde ukryji. Vždycky je kousek vidět. Oni pak chodí v rámci toho pokoje nebo té třídy a hledají ty obrázky. Může to být slovní zásoba, může to být tak, že to dítě umí vyslovovat tu hlásku nějakou konkrétní, ale potřebuje si ji procvičit, zafixovat, tak tam ty obrázky jsou připravené za tímto účelem. A druhá varianta je, že je schovávání obrázku na těle. Je to myšleno tak, že do kapsy ti dám myšku. Mm-hmm. Tak rovnou si můžeš dát do kapsy myšku. Do kapuci pejska. Mm-hmm. Do ponožky žábu. A teď to dítě má vytáhnout z kapuci obrázek pejska, z kapsy obrázek myšky, z ponožky obrázek žáby. To je ta lehčí varianta. Je teda fajn, že se u toho musí hýbat. Tak kolikrát se opravdu musí docela snažit, aby ten obrázek z té kapuci vytáhli. Máš je zalaminované, koukám. A mám je zalaminované, aby trošku vydrželi. Těžší varianta je, že než to vytáhnou, tak musí říct, co tam je. Mm-hmm. Takže si musí zapamatovat, že v kapse měli myšku, v kapuci měli pejska a v ponožce měli žábu, ale úkol je správně splněn, že nejdříve řeknou, co mají v kapuci a pak to teprve vytáhnou. Takže řeknu, v kapuci mám pejska a vytáhnu pejska. Ano, a zkontroluje se to. Mm-hmm. A co máš v ponožce? Ponožce. Mám žabku. Vytáhnu. A vytáhnu teprve žabku. To je teda už ta těžší varianta. Takže schovávání v místnosti nebo i na těle je fajn říct počet těch obrázků. Pokud schovávám místnosti obrázky, vždycky říkám dětem počet těch obrázků, aby věděli. Tak a ještě poslední taková hra, která je hrozně fajn. Oni děti, když vidí prázdný papír, tak už na mě volají kolik. A to znamená, že já jim řeknu třeba 2 a 3. A to už ví, že dělají 2 čáry vodorovně a 3 čáry svislé na A4 papíru a udělají si je jedním tahem nebo několika tahy okénko nebo tabulku se 12 okénky. Takže 3 a 2 znamená, že dítě udělá 2 čáry vodorovně, úplně podle oka, nebo jim tam udělám tečky, aby spojovaly ty tečky a 3 čáry svislé a máme tabulku s 12 okénky. A může se už začít pracovat s dalším úkolem. Tohle také mají rádi, je to hra prostorová, kdy dítě pracuje s tím, že mu ukážu, kde nakreslí nějaký obrázek. Tam začneme v tom okénku. Prstem ukážu prstem, tady začne a dáme tam třeba myšku nebo cokoliv jiného. A od toho bodu už jedu, co je pod myškou, co je vedle myšky, co je nad myškou. A vlastně začnu pracovat s tím, že pod tím bude tohle, nad tím bude tohle. Mm-hmm. U starších dětí i vpravo a vlevo. Mm-hmm. A buď se dává rovnou myška, pod myškou bude kočka, vedle kočky bude pes. To je ta lehčí verze, a nebo ta těžší, to už jsou hádanky. Mm-hmm. A tak si to teď můžeme zkusit. Budou to hádanky a je to na fixaci, automatizaci hlásky třeba R v tomhle případě. To znamená, že všechny odpovědi budou mít R, jo, aby svěděla. Mm-hmm. To děti samozřejmě, tím je to řečeno jinak, ale začínáme tady nahoře úplně vlevo a bude tam něco, co létá do vesmíru. Aby tam bylo R. Tak. Mám to říkat, nebo mám to pouze myslet? Děti si to myslí a kreslí. A ty to můžeš tak jenom kreslit, anebo to komentovat, aby jsme... Tak na R, tak asi raketa. Tak raketa. Když to hraje skupina dětí, tak samozřejmě u toho nemluví a zakreslují to. Ale ty seš tady sama, tak můžeš komentovat. Pod tím, co létá do vesmíru, bude něco, co nosíme v létě a má to krátký rukav. Sr, tričko. Tak. S krátkým rukávem. Školáci tyhle ty hry hrají i tak, že tam můžou psát. Mm-hmm. To také velmi často využívám, že nekreslí, ale píšu. Mm-hmm. Pod tím, co nosíme v létě a má to krátký rukáv, bude něco, co nosíme také v létě a má to krátké nohavice. Kraťasy. Mm-hmm. V
Vpravo, vedle toho, co má krátké nohavice, bude zelenina, která je hodně dobrá na oči. Asi bude mrkev. Nad tou zeleninou bude místo, kam jezdíme lyžovat. Nahory. Jdeme nějaké kopce. Mám. Vpravo vedle toho, kam jezdíme lyžovat, bude něco, v čem pereme prádlo. Pereme prádlo v pračce. Tak, mám. Nad tím, v čem pereme prádlo, bude něco, čím píší děti ve škole. A není to tuška. Píšeme perem. Tak, vpravo vedle toho, čím píší děti ve škole, bude něco, z čeho pijeme čaj. Hrnek. Vlevo vedle toho, čím píší děti ve škole, bude něco, co nosíme v zimě na rukách. Rukavice. Tak. A už se blížíme ke konci. Takže pod tím, v čem pereme prádlo, bude zvíře, které je v rybníku. Plave. Tak to bude ryba. A vedle toho zvířete